natáčím? Tak jo, tady vás vítá Moc 112 a budeme natáčet Skyblock. Musím si teď tam jakoby jít a budeme natáčet. Tak jo, takže moc hráčů a nějaký půjdeme. Já vám ukážu, to vám dám i do popisku videa, to si opište, ano. Titan, jo, Titan si opište. Si to stopnete, jo, tak jo. A teď to pauzuji. Tak jo, jsem zpět a vy jste asi nečekali dlouho, ale já jo, tak jo, můžem, ale dáme i restart, taky můžem. Je to ono? Jo. A nic. Tak jo, udělám si něco, tady se napíšu. Moc 112. Ano? Skyblock. No což, tam se mi to došlo. Tak první děláme. Asi vím, jak se to dělá. Vůbec nevím, jak se to dělá. Nevím, jestli se to takhle dělá, ale asi jo. Počkej. Ještě šrastota. Tak. Dáme tam. Takhle. Takhle to uděláme. A ještě uděláme takhle. Tak dělej. Tak. Hlavu. Tak. Jo, máme kabel. Tak jo. Takže takhle si rozdělíme ten ostrov, jakoby zdloužíme a budeme mít kabel konečně. No, jsem nevěděl, jak se to dělá. Teď mám nějaké hlad. To nechápu. Tak to je asi, že jsem se ne, vlastně já měl hlad. Tak, no konečně. Dělám si krumpík a hotovo. Víte, já tady to dělám každý den a nějak mi to nejde, a když natáčím, tak to jde. Počkej, asi mi někdo píše. Jo. Tak jo. Asi jako zdraví, já nevím. Jako aha, zaplnit žádný nemám. Musíme to přežít. Taky.
se nepozbavuju. Monc, kde ty natáčíš? Na Skyboxu. A nevím, to asi nejde, no. Tak, teď jsem to... No, jeden kobl. To nechápu, co to bylo. To fakt nechápu. Já. Tak asi tady ten server je zabugovaný. To vůbec nevím. To se zeptám pak, jako. Ten, kdo to jako vymyslel, tady ten server. Okay. Jaj, co to? To vůbec nevím, co to je, jako tady ten bug. To jsou asi hodně bugů. Buglý server. No tak. Ok. Tak něco. Co to je? Kdybychom měli vodu, tak bychom si tam koupili. Ne! Co to je? Tak jo, tak jdeme na něco jiného. Asi budem nevíte, nevím. Tady to je můj zálený kámoš a nevím, co chce. Dej mi to? Hej, dej mi to. Dej mi to. Nedá, tak nic. Jak to, že mám nic? Já jsem si to kupoval. Hej? Co to? No nic. Víte, co udělám teď? On jde za námi? Asi. Tak jo, a koukejte. Tady to. Vítej v pě. Pokud najdeš cestu k pokladu, odměním tě. Pokud ne, zemřeš. Tak můžeme tam jít? Já nevím, jestli jsem to dělal. Ne. Já to zkusím. Já vím, že to je dolů, ale asi to nepůjde. Jako. Zkusím tudy. No tak slepá ulička. Je to jakoby takový ještě, prostě jsem poznal. Vždycky na pravou. Moje oblíbená. Hlavně s ní píšu. Školka. Nesnáším školu. Ne, tady bude slepá, to znám. Co to? Nějaký schody. Další schody. Co to? Vlastně říká, že když to nedám. Což? Dávají věci zraněny. To vůbec nechápu. Co? Našel svůj pokoj. Pojďme to adminu. Si doby zapnutí knihu. Tak jo. Admini. TPA.
mě. Admin UTP a na mě. Co asi dostanu, to vůbec nevím. Jsou tady nějaký? Aj, ne, aj. Tak si tady dáme set home. Lomeno set home. Tak, nevím takhle podvádět, no což. A půjdeme dolů, půjdeme. Lomeno spavím. Nevím, jestli tady tu sérii budu prodlužovat. Kdyby tady to je ukázka serveru, no. Je to fakt hustý server, jsou tady nějaký minihry, nevím, nějaký. No, tady vidíš, tak skládka, tož. A kdybyste chtěli vědět, kde je? Skládka! Tak jo. Hned pod tady tím mostem. Nebo či, co to je. Nechte se překvapit, co je tady. To vám ukážu pak. Ale je to úplně hustý, jako jsou tam ty minihry. Ale nevím, jestli tam přidali nějaký. Nebo zrušili. Ale oni tam vždycky nějaký to vypnou. Jakoby, že... Tak jo, a teď je tady... Aha, no. Jedna vysí, jedna leave. Že... Prostě nemůžeme se připojit, no. Škap, nevím, co v oku. Hned a můžeme. Jo, tady to jsem nepochopil. Já myslím, že to něco bude tajný, jo, ale je to jen tady to. Takže si myslím, že to zase bude nějaká skládáčka. No. A pivoda. Ping! To jsem nikdy nezkoušel. A asi to nefunguje. Tak to nějak ukázalo. Ale fungovalo, to si myslím. Tak to nevím. Ale to nevadí. Ty pyramidy jsou hustý, ale jak je udělal, tak to je hezký. To by jsem v životě tady to neudělal. Třeba tady tu. 1 000 000 hodin by tady to trvalo. Mně by to trvalo asi 1 000 000 hodin prostě. Prostě to nevím. Počkej, to tak jo. Něco vám ukážu. Tady to nevím, jaký to má jako smysl, protože to tady udělali, jakoby nějaký místo, asi tady chtějí nějaký, no. Já jsem jim to jednou úplně přeplnil, no ale pak jsem to zase udělal, no což, tady to nevím, jestli tam něco je. A stejně, jak jsem to neměl se rozbět, takže to je asi bůh hodně velký teď. Super se. Tak jo, kolik tady to má asi minut, to nevím, ale je to jen ukázka. Ale jinak budeme hrát, co to je? What the? Tady to je nějak divná a teď jsem se úplně ztratil v té tmě, vidíte to? Wow, to je zabitý skin. Pip, pip. Naskledanou příště. Baba! Stop a čau. Můj skin se loučí.